Cuomo. Sedni si na to v klidu. On si v pohodě, já tě potáhnu. Nahoj to. On si to nastartuje, má dobrý stojánek, tak si to nastartuje na kládě. Počkej, my máme žlutý čísla. Ty se ztratil zase někde. Protože jsem tě dohnal. Kurva, jsem třikrát před tebou jsem spadl. Já jsem spadl? Třikrát. Aha, já se zrychlal najednou tě doháním, to není možný. Já spadl dva. My máme žlutý čísla. Ty se ztratil zase někde. Protože jsem tě dohnal. Kurva, jsem třikrát před tebou jsem spadl. Já jsem spadl? Třikrát. Aha, jo.
člověk. Počkej, my máme žlutý čas. Ty se ztratil zase někde. Takže jsem tě dohnal. Kurva, jsem třikrát před tebou jsem spadl. Já jsem spadl? Třikrát. Aha, já jsem si říkal najednou tě dohánit, to není možný. Já spadl dvakrát jenom. A pak si ujel, já jsem si tam za někým? Ne, to byl Mára Otoče. Jo, to byl, jo. Já to jsem jel za váma. Tak takhle na to. Adame, kurva! Gazuj! Já tě to naučím, to enduro, ty kurvo! To šlo znova, vole! Já že to neumíjou, vole. Neumíjou. Měl by to umět, víš? Měl bych ještě jo. A hodně si tady vám přivádět. Já neumím, Klimek, vole, no to je ten Bartol, hlavně Klimek, ten jde dobře, ale jak svině. Ten jde hodně dobře. Ten vyhrál teďka, nebo byl myslím druhej, vole, jak jsme byli v Rumunsku na tom. Ne, pojana Ruska se jela. On vyhrál experty, vole. A co to jsou za závody tam?
Hele, to je v rámci toho národního šampionátu rumunského. Jo. No, no. To je hodně pěkný. Ne, co tady předváděl ten Bartolomej. Je to sílný, nebo to je nějaký základ. Je to sílný. Nebo záleží, jak to je, když a tak ono, každý asi zná o Hromnici. Hele, jestli zvládáš Goldy jako v Evropě. Ne, my jsme tam projedeme. Na to jsou nejhorší snad ty sjezdy. Nevím, já nebudu ještě úplně na rovinu a v tom Rumunsku je zimo bytí, vole. A i to musí stát to tak. Jo, to panorama je ráda. Jo, a to se jede teda. Počelo. Teď se pojedu oči bojovat. Ale je to taky, jo. A kde vidíte ten seriál? Hele, je to, když se podíváš firm.ro Endura, tak tam je kalendář a je tam Hard Enduro jako by seriál. A tam je několik, tam je závod každý týden. A tam je registrace. A tam je registrace. Takže se to koná pokaždý jinde a jedete s mobilkama, ne? No, já většinu ne, to by, ale kluci bydlí v deku, jak jdou, no, jak jdou prostě chce. Já mám na takový podřejmě, ale já bych byl brzo doma, protože já tam hodně, jde to Čechy. Čechy, tam byli si prostě. Tady jo, ale mladý ne. Tady jde večer, no, on pitku a prorazil tlačí to, proto víš. Zdraví to dobré, jo, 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 tam někdo válil, nějaký vzíděl. Pičo, mě to nějaký někdo nahodil. A tak ono, každý asi zná o Hromnici. Hele, jestli zvládáš Goldy jako v Evropě. Ne, my tam projedeme. Na to jsou nejhorší snad ty sjezdy. Ne,
Pojď, pičo! Pojď, se pošel, vole, vem tu pásku. Pojď, vole! Pravá, vole. Kurva, jsi nějaký čistý, ale, vole. Pojď, vole. Ty vole, takhle to tady neměl nikdo, kámo. Hele, rozjeď se, rozjeď se. Tak ho dělal silu, vole, jeď, vole, nedáš tam, vole. Na silu se vyser, vole, hlavně jeď. A hop! Paráda. Na pána. Doktor styl. Kurva. Ty čo, to bude víš dokumentovaný, kámo? Pojď, tě zhodím. Ty kýrač, to máš.